Ahoj, já jsem Vladík a tady je Štěpa u Gracha a my jsme moc rádi, že tady máte tak dobrý hračky a prostě jste nejlepší hračkárna bambule na světě, tady na Chodově je to prostě nejlepší. A tam je a ještě Štěpa, tady Gracha, Štěpa, pozdraví. Ahoj! A že taky se zlohy shodně na Čechovu a moc se tě líbilo, že jo? Takže my jsme moc rádi, že tady jste a že máte dobrý hračky. Tak zatím ahoj.